Dobrý letní podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je kandidát na prezidenta Josef Skála. Já myslím, že to stačí takhle lakonicky říct, protože ho všichni znáte. Josefe, já ti přeji krásný letní podvečer a vítej opět po čase u nás na Svobodném rádiu. Krásný podvečer i tobě a všem skvělým posluchačům tvého rozhlasu. Jsem rád, že jsi mě znovu pozval a rád si s tebou popovídám. Tak já jenom, abych upřesnil, včera jsem tady měl v živém vysílání slovenského kandidáta na prezidenta, který má prý velké šance, jak jsem se dozvěděl od lidí ze Slovenska, co mi psali, maily a SMSky, tak bych byl rád, aby se to ty velké šance týkaly i tebe. Abychom byli vyváženi, tak jsme tady měli kandidáta na slovenského prezidenta, kandidáta na českého prezidenta. Takže první otázka, Josefe. Jak pokračuje sbírání hlasů? Sbírání hlasů je na čistě volontérské, nikoli komerční bázi, což jde mnohem méně snadno, než když to některé z mých rivalů stojí 1,5 milionu korun měsíčně. Není to tak úspěšné zatím, jak bych si třeba přál. Nejsme zdaleka u cíle, pracujeme intenzivně. Chci věřit, že to doženeme. Bohužel, tak jak z jedné strany jsou lidé mimořádně aktivně obětaví, v Praze je mladá žena, která pozbírala asi 700 podpisů a její osobní cíl je minimálně 1000. Jiný z mých kolegů v Olomouci šel na nějaký rockový koncert a tam pozbíral 100 podpisů. No a pak jsou různé územní struktury, které mají prostě jednociferný počet a tak dále. Čili je v tom obrovský, jsou v tom obrovské rozdíly a ono to taky vypovídá o, řekl bych, přístupu, kvalitě některých lidí a tak dále. Ale nic nevzdáváme a pracujeme dál. Já budu teď jezdit téměř každý den, od přes příštího týdne se v Praze téměř neohřeji a budu jezdit po republice, čili věřím, že i to přispěje ke splnění cíle. Já doufám, že se ještě několikrát do těch voleb prezidentských, které mají být příští rok v lednu, uslyšíme, ale teď v sobotu, to znamená pozítří, 13. srpna, je v Příčovech 4. vlastenecké setkání. Já už jsem na to avizoval a tím to dělám ještě teďka. Všichni přátelé, kteří mají rádi naši zemi, kteří mají rádi náš národ, kteří nesouhlasí s tím, co se tady s námi děje, budeme se o tom bavit, tak přijďte se podívat do Příčov, protože podle programu tam bude i kandidát na prezidenta Josef Skála. A já, Pepiku, doufám, že tam přineseš sebou ty podpisové archy, abych se ti tam taky mohl podepsat. Tak to je samozřejmé, budou tam mý kolegové. Já nakonec zřejmě ve 12 hodin nebo kolem 12. hodiny dostanu slovo s Jirkou Kobzou, s mužem, s kterým si rozumíme my oba, vzdělaným, pracovitým, chytrým, zásadovým člověkem. Takže se velmi těším na tu debatu a tam totiž byla snaha, aby nedostali slovo politici. Tak já jsem vymyslel takovou obezličku, která zdá se, že prošla. Já budu vystupovat za Institut České levice, jehož jsem ředitelem posledních několik měsíců, a Jirku jsem požádal, aby tež to pojal prostě tímto způsobem a tím vlastně, to znamená za Institut přímé svobody a přímé demokracie, který si zřídila SPD. Ano, ano, ano. A takhle prostě si myslím, že tomu těžko někdo může něco vytknout. Myslím si, že to může být velmi zajímavé. Říkal jsi kolem poledního, že budeš tam mít to vystoupení. Ano. Tak já jsem tak, se tak, tam... V 11, promiň ještě, v 11 přeci začíná samotný program, ano, po ano. Mši, která v místním kostelíku má být v 10 hodin. První panel se bude týkat, jestli se nemýlím, těch energetických a jiných otázek. Tam budou vyhlasní odborníci, jako je Vláďa Štěpán a Ivan Noveský a další. A údajně poté máme dostat slovo my s Jirkou Kobzou a pak by následoval další panel. Tak to znamená, že já musím změnit plány. Já jsem tam chtěl jezdit až po obědě, takže my pojedeme tedy, musíme jet dřív, najít se dřív a abychom tam stihli, abychom tam už byli před tou 12. Tak, jdeme tedy na, jenom chci říct všem našim posluchačům, že v sobotu 13. Příčovech.
No a i našim přátelé, kteří budou si chtít s námi popovídat, protože tam budou se Soňou Zikmundovou, no tak nás tam najdete a můžeme tam hodit taky spolu řeč. Pepo, já tady mám jednu otázku, která mě trápí. Já jsem to sám neslyšel, ale psali mi to posluchači a mám takový dojem, že se budou ptát i v té druhé hodině sami, že jsi v nějakém svém pořadu hovořil o tom, že sice máš s SPD některými lidmi výborné vztahy, ale pak si tam řekl údajně, teda já jsem to neslyšel, já jsem to nějak neuměl najít, že SPD se věnuje kritice všeho možného a nedodržuje vlastní program. Já s tímto názorem nemohu souhlasit, protože ten program visí pořád, oni o něj podle mého názoru neodstoupili, ani v nejmenším neuhli. A navíc oni mají v tom programu, který má asi 30 stránek, tak oni mají vytipovaných 5 bodů a ty neustále prosazují, byť marně v současné situaci, i ve sněmovně. Takže vysvětli, jak jsi to myslel, že se odchýlili od programu. Já to necítím. Ne. Takhle to řečeno nebylo, to se musím zásadně ohradit. Já jsem i tu první část té věty bych rád posunul do jeho reálného tvaru. Já jsem naopak, a to říkám opakovaně, vyzvedl, že SPD je velmi razantní a kvalifikovaná v kritice dnešních poměrů. A ne, že jakože jenom něco až nedostatečně. Nic takového jsem neřekl. A je pravda, že jsem řekl, že pokud jde o program řešení dnešních zásadních problémů, takže tam si myslím, že jako bychom mohli společně najít prostor pro jeho další prostě konkretizaci, dotažení a tak dále. V tomto směru já vystupuju. A znovu říkám, že s přáteli se SPD jsem ve velmi korektním, férovém vztahu a usiluji o to, abychom spolupracovali co možná produktivně. Čili to není tak, že jsem jim upřel program a že jenom něco kritizuji a dali snad nedostatečně. Ne, tak to není. Znova říkám, já jsem to neslyšel. Za prvé nemám čas a za druhý v tom internetu je to obtížné hledat, aspoň pro mě. Proto jsem se tě ptal, jak to vlastně bylo. Vladimír, já jsem jeden z mála, činí pro mě ještě jeden z mála činitelů zleva, kteří, ty to víš, já to vím, že před volbami, třeba teď komunálními a senátními, kdekoliv dostanu slovo, tak tvrdě jak si prosazuji co možná koordinovaný postup obou politických subjektů a tam, kde nemají oba nebo jeden z nich a zpravidla oba až tak velkou šanci uspět samostatně, aby spojili síly prostě do nějaké společné kandidátky, případně i s dalšími vlasteneckými subjekty. To je mě notoricky známo a myslím si, že tam se v koncentrované podobě projevuje můj vztah k tomu, jak tyto dva subjekty vidím. Tak z kandidátky už jsou podané, už se na nich nemůže nic měnit a někde se to podařilo, někde se to nepodařilo. Já se tě zeptám právě v souvislosti s těma komunálníma a senátníma volbama. Jaký je tvůj předpoklad nebo predikce k těm volbám komunálních? Protože komunální volby jsou jakýmsi předskokanem a barometrem nálad ve společnosti, které se potom obráží i v těch sněmovních volbách, popřípadě eventuálně v předčasných. Tak jak ty vnímáš tyhle ty volby? Dopadnou lépe, anebo se bude opakovat scénář října 21? Já nejsem až tak naplněn velkým optimismem, protože za prvé se tam, kde je poměrně reálné nebezpečí, že se skutečně opoziční síly do velkých zastupitelstv nedostanou. Příkladem je Praha. Ano. Já se obávám, že v Praze se to může stát. Jakkoliv předpokládám, že SPD má možná větší šanci něčem, ale i tak, když jsme o tom hovořili s Jirkou Kobzou, s Pepíkem Nerušilem, tak jsme si říkali, že tady jako je poměrně velká hrozba toho, že se to nemusí povést. Tak mám obavy, že to může být i v řadě jiných krajských měst.
Z druhé strany jsou velmi pozitivní příklady některé. Tábor, kde se spojila levice socdem s námi a s SPD do společné kandidátky. Teď jedu do Uherského Hradiště, kde je taky taková společná kandidátka, někde v Plzeňském kraji a tak dále. Já si myslím, že to je příslib prostě cesty k úspěchu. Celkově by člověk čekal, že by rozčarování a kritika a vztek, které doutnají mezi lidmi, se mohly projevit i už v těchto komunálních volbách. Já jsem na to velmi zvědav a nechci tu šířit nějakou zbytečnou skepsi nebo pesimismus, ale někdy to mívá zpoždění prostě v politickém rozhodování, ty nálady, a zdá se mi, že se ne všude podařilo promítnout tu zásadní změnu ve společenské atmosféře i do volebních programů. Budu mluvit, abych se nedotýkal třeba kolegů z SPD, budu mluvit o celé řadě volebních programů naší strany. Když jsem je viděl, tak trošku na mě působili dojmem, jako by se zastavil čas, jako by byly tak do jisté míry obsány z toho, co bylo dřív. Nechci nikoho z kolegů urazit, to není mým cílem. A taky kam mě pozvou, tak jezdím i podpořit na těch předvolebních shromážděních. Ale zdá se mi, že možná to chtělo mnohem razantnější přístup. Kéž bych se mýlil, je pravda, že v komunálních volbách lidé uvažují v trošku jiných dimenzích než těch, řekněme, sněmovních, ale nejsem si jist, zda dojde k průlomu pozitivním směrem takovému, už teď na podzim, za měsíce něco málo, který by odpovídal zásadní změně ve společenské situaci a ve společenských náladách. Trošku mám obavy, že se to ne zcela podaří. Já tvoje obavy sdílím taktéž a mám proto ještě jedno vysvětlení. On totiž podle mého názoru, je to i zároveň moje otázka na tvůj názor, nebo na, jak se na to díváš ty, já se domnívám, že to právo, které duní vícnu temně a mezi lidmi, to duní, já jsem byl teďka mezi lidma některýma a oni říkají, že se to bojí říkat veřejně v zaměstnání kvůli práci, protože to je hrozný, dneska to je horší jak v 50. letech. Připomíná mi to spíše dobu Heidrichiády nebo okupace. Tak, že ty volby byly záměrně posunuty na takhle časný termín. Když si se pamatuješ, tak komunální volby bývaly vždycky v listopadu a okolo 10. 11. listopadu. Pak se to přesunulo na říjen, teď už se to přesouvá na září. A já v tom vidím dva aspekty a budu rád, až bys to vysvětlil, nebo jak to vidíš ty. Za prvé, ještě bude teplo. Ještě lidi nebudou mrznout. Za druhé, ještě nebude rozjeté další kolo koronaviru, protože to už na nás připravují. A proto ty volby musely být v období, než to na všechny občany této země dopadne s plnou vahou. Jak to vidíš ty? Já bych to, Vladimíre, podepsal, já s tebou souhlasím. Ano, stávající moc cítí v kostech, jak se říká, že její popularita a prestiž nabrala střemhlavý pád a jakkoliv si to veřejně nepřipouští, tak jistě má spoustu tykadel, která jí to napovídají a velmi spěchá i v kontextu, který si právě popsal, ano, protože lidé sice zaznamenávají kritické hlasy a pravdivé informace, nedaří se úplně potlačit, pokud je třeba o to velké riziko, že v zimě nám bude hodně chladno a bude to mít i následky v produkci potravin a tak dále a tak dále. Ale lidé si to nějak ne zcela dokážou představit, podle mého soudu. To je totiž takový šok, taková zpátečka civilizační, že já vždycky říkám, že to nepamatuje několik generací a naposledy lidé takový problém, že by snad drkotali pomalu zubama v zimě doma, pamatují možná někde lokálně pár týdnů, maximálně měsíců po skončení druhé světové války. Ale od té doby se nikdy nic takového nestalo. A lidé si taky dost dobře nedokážou představit, že pro ně budou energie
natolik luxusním zbožím, že mnozí z nich prostě na to nebudou mít peníze. Jo, to jsou věci, které a lidé mají ve zvyku podobné věci, pokud si je nedokážou představit, to je jedna možnost a nebo jedna varianta. A druhá je, že to říká Sigismund Freud, že příliš zraňující informace má spousta lidí ve zvyku vytěsňovat z vědomí kam si do jakéhosi pitlíku podvědomí, nevědomí a tak dále. A kromě toho, ty jsi to zmínil také, tady narůstá tlak cenzurně inkviziční, jak se to nedá nazvat. Možná si zaznamenal dva třeba hlasy, kromě spousty jiných o Švábech a podobné urážky. Miroslav Mareš, což je jakýsi státem velmi uznávaný expert na terorismus, extremismus a tak dále, vysokoškolský, tak se měl vyjádřit, že prokremelské struktury musí být eliminovány. No, eliminovat, to je slovník, ať se nám někdo nezlobí. To je slovník, který jaksi dostal zelenou po Mnichově a nacistické okupaci. No, ano, přesně tak. A Tomáš Etzler, vzpomeneš si, to byl člověk, který před let, není to tak dávno, byl zpravodajem České televize v Číně a okolních teritoriích, tak se vyjádřil někdy včera nebo předevčírem, že členům a sympatizantům takových stran jako SPD, Trikolora a KSČM je třeba zakázat mít děti. No a to už je teda to podobné nápady, byť teda mnohdy ještě drastičtější, ale na stejnou notu měl prostě hitlerovský režim. Jo? Kdo smí mít děti a s kým smí mít děti a podobně. A já nevidím jediný zásah justice, která by okamžitě řekla pro Boha, povolala ho k odpovědnosti. Tady dostávají předvolání spousty lidí za názory poněkud alternativní k tomu či onomu. Musí chodit vysvětlovat na policejní vakcimry. A velevážený pan Etzler, kterého si hýčkala televize jako svého zpravodaje a povolaného na tak zásadní témata, může veřejně vykřikovat podobné výhrušky a orgány, které mají dbát na dodržování zákona, mlčí a tolerují to. Já se obávám, že na lidi to má dopad. Já ti řeknu osobní zkušenost. Setkal jsem se jak sám, tak lidé, kteří mi pomáhají s těmi podpisy, se spoustou případů, kdy se lidé bojí podepsat na ty archy, protože tam musí být uvedena i adresa a číslo občanského průkazu. Oni se prostě bojí, oni se domnívají, že za to mohou schytat prostě nějaké represivní jednou následky. To je situace naprosto nevídaná. A to není ještě všechno. Já jsem se dočetl od nějakého stanaře vládního, nějakého ministra snad to byl, který prohlásil, a já jsem to četl někde na mainstreamu, že lidé, kteří pracovali za socialismu, tak by měli jim být kráceny důchody, protože pomáhali svojí prací budovat nenáviděný režim. No tohle to může říct jenom člověk, který nemá všech pět pohromadě. Nebejt nás, kteří jsme pracovali za toho minulého režimu, tak on by neměl silnice, on by neměl bydlení, on by neměl elektriku z přehrad. No je to něco, podle mého názoru, to je zralé na chocholouška. Teda ten člověk by neměl vůbec vystupovat veřejně a měl by být separován někde na uzavřeném oddělení v Bohnicích, když tohle to může veřejně prohlásit. Máš na to pravdu a kromě podobných výkřiků tady existují i pokusy o vysloveně jaksi legislativní kroky. Autorem jednoho z nich je ministr Jurečka. Zkoušel to už, co by poslanec před volbami loni na podzim a teď na tom údajně pracuje znovu. Má to být zákonná norma, která by krátila důchody nejenom pracovníků tajných služeb a podobných institucí za socialismu, ale i značné části zaměstnanců komunistické strany Československa. Jo? Na Slovensku už ten pokus též se odehrál a teď to už není výkřik jenom poslance někde, ale to je snaha o normální, standardní v úzovkách zákonnou úpravu, která by krátila legitimní příjmy
lidí, kteří normálně pracovali, nic neukradli a podíleli se na rozvoji této země. Takže máš bohužel pravdu. To je ta eliminace. V hitlerovském slangu nebo hitlerovským slovníku to znamenalo fyzická likvidace. Tak jestli ten pán chtěl eliminovat, no já se vůbec nedivím, protože nějaký primář Straka, který je stanář, nebo topkář, teďka nevím, tak prohlásil dvakrát, že by se mělo dát Okamurovi do čaje někde nějaký ciankály a takovýhle podobné věci. No tohle, a nevím o tom, nikde jsem se nedočetl, že by na něj vystartovala paní Zlata Palfiová z Národní centrály boje proti organizovanému zločinu. Volala ho k výslechu a obvinila ho z šíření nenávisti a genocidiu. To jsem se nedočetl. A přitom je to trestný čin nabádání k vraždě. To je, to máš svatou pravdu. No jinak, když na tebe pokřikuje někdo mrtvý komunista, dobrý komunista, nebo obráceně, dobrý komunista, mrtvý komunista. Hmm. Zkusme si představit, že by někdo veřejně takhle křičel třeba mrtvý havlista, dobrý havlista, jo? Nebo tak předpokládám, že v tu chvíli běží někdo na policejní služebnu a je z toho veliká kauza. Ale výkřiky tohoto typu procházejí stejně jako výkřiky, které se a ty urážky typu ruský šváb a tak dále, to je za hranou úplně všeho a nikomu to nevadí. To je šíření nenávisti vůči prostě určité skupině obyvatel pro jejich přesvědčení a tak dále a bohužel orgány činné jsou nečinné. Ano, a ona to v podstatě propaguje třetí nejvyšší ústavní činitelka paní Markéta Adamová Pekary, která prohlásila, že zatímco urážky prezidenta země Zemana, tak ti nikomu z těchto pětikolky nevadí, tak jí vadí a stejně jako tomu Vystrčilovi, který se dostal na druhého nejvyššího místa politického v republice díky 8200 hlasů, tak oni chtějí trestat lidi a dokonce BIS to dostalo za úkol od Rakušana, kteří budou urážet ústavní, vysoké ústavní činitele. Jak to, že už není před soudem člověk, který dostal jenom jako ten z toho Jílové, jak chtěl podříznout prezidenta Zemana a vypustit mu krev jako u svině, když se zabíjí prase, tak to byl jenom přestupek za 500 korun. Ale tady oni na to vyčlenili dokonce tajnou policii s názvem TEC, tedy proti terorismu, extrémismu a kyberšikaně. To C je z anglického, jo? Protože oni musí být moderní. Co na tohle to říkáš? Ne, tak to je porušení všech nosných ústavních a zákonných norem. A já bych tu dovolil poznamenat, že všechno jednou bude mít svůj konec a být zaměstnancem příslušných institucí, tak bych si možná velmi rozmyslel, zda se budu podobnými instrukcemi řídit, protože přijde doba, kdy prostě budou voláni k odpovědnosti takový lidé. To je mimořádně nezákonný postup. Ano. A jednou prostě to přijde na přetřes. Ona teď se zvedne vlna odporu, která ledacos obrátí zhůru nohama v této zemi. A pak najednou nastane situace, kdy se bude možné ptát. A já chci z druhé strany ocenit, když oni tam nejsou zdaleka všichni stejní. Já to je třeba prostě vidět věci komplexně. Já třeba pozoruji pracovníky policie, uniformované, někdy ty neuniformované, když mají dohled nad určitou politickou demonstrací, mítinkem a podobně, tak někdy se dějí věci zvláštní, to je teď vidět kolem těch tahanic, kdy Andrej Babiš jezdí po republice. A s tím ukrajeným, tou ukrajenou zvukovou bednou, že jo? No, jistě. A jindy já si vzpomínám na to, když jsme bránili pomník maršála Koněva v Praze 6 opakovaně na těch shromážděních,
tak musím říct, že ty týmy policistů, které tam tím měli dozor, se chovali velmi korektně a já jsem vždycky pak přišel a jsem jim poděkoval a těm lidem zářela z očí vstřícná jakási sympatie, si dokonce troufnu tvrdit. A byli to mnohdy příslušníci policie ve věku kolem 30 let, včetně docela pěkný holek. Takže těm jsem tu ty díky vyjadřoval jsem zvláštním gustem. Takže a já mám i od lidí, kteří se pohybují v tomto prostředí, určité signály, že i v těchto řadách narůstá poznání, že věci se mají trošku jinak, než se vykládá ze strakovky, z vlády a z různých ministerstev a České televize. A je spousta soudně uvažujících příslušníků těchto mocenských složek, kteří si chtějí zachovat svůj názor, vykonávají tuhle činnost metodou odsaď až pocať a různou měrou dávají najevo, že na to mají jiný názor, než se po nich chce zhora. To je velmi sympatické a myslím si, že to je dobrý příslib do budoucnosti. Na druhou stranu, co říkáš na to, jak tam, já teďka nevím, kde to bylo, jak tam měl vystoupení Andrej Babiš a znova opakuju, já nejsem příznivec Andreje Babiše. Já ho kritizuju, kde můžu za to, jak nás zadlužil, že podepsal tu za Českou republiku, co by premiér, tu šílenou půjčku 750 miliard euro, aby se měli důchodci v Portugalsku, ve Španělsku, v Řecku, ale i v Německu dobře a my to budeme platit, i když mají ty důchody třikrát vyšší než my nebo čtyřikrát. Ale on měl tam nějaký meeting a tam bylo vidět, já jsem viděl video, jak tam přišel kluk, tak pomalu dvoumetrovej, mohutnej, fousatej, jo, a ten stojan s tou reprobendnou sebrala odnášeli, krat to. No na to zakročili policisti v civilu, protože to byla krádež za bílého dne a spacifikovali ho, odvezli ho na ústřednu někde. A potom se vyšlo najevo, že to byl teprve 14-letý autista, kdo to může poznat, dvoumetrovej chlap, jo, metrákovej. Ale tito policisté, kteří konali svou zákonnou povinnost, tak je Rakušák, bude volat před gips. Co tomu říkáš? Za to, že plnili svoji opravdovou povinnost zabránit trestnému činu odcizení cizí věci, tak je bude vyšetřovat GIBS, jenom protože to byl Babiš? Tak, takzvaný mediální mainstream kolem toho rozpoutal příznačnou hysterii. Máš svatou pravdu, tam došlo prostě k flagrantnímu trestnému činu. Maminka se tam nějak rozčilovala jeho a tak dále. A nikdo nebyl z toho poučit tu maminku, že má vychovávat svého fracka k tomu, aby nekradl, aby se choval normálně. A je-li tedy psychicky nějak indisponován, nebo dokonce postižen jakousi chorobou, tak ta matka přeci nese odpovědnost za to, že její syn nebude vykonávat podobné věci. Máš pravdu, že kolem ani jeden z nás není fanouškem osobně Andreje Babiše a jeho týmu, ale určitě se budeme vždycky stavit za dodržování elementárních norem a hlavně rovného metru. Jo, takže na Andreje Babiše se může hulákat kde jaká sprostá urážka, je kot pískot, narušování jeho veřejných prostě prezentací a udělat někdo jednu setinu téhož, až by vyrazila do terénu paní Adamová či Pekarová a někdo podobný, tak nepochybně z toho budou velké policejní zákroky a velké kauzy a výkřiky o tom, že se někdo chová skandálně a tak dále. Všichni to víme. Panuje tu nehorázný dvojí metr a ti, co momentálně mají exekutivní moc, se chovají jako na dobitém území. A to prostě trpět nelze a až to skončí jednou, bude se třeba ptát prostě i z hlediska příslušných paragrafů na to, jakou za to ponesou odpovědnost. A tady je zase, musíme ocenit SPD a Tomio Okamuru, který už třetí volební období, začal s tím Úsvitem, už třetí volební období se snaží prosadit na plénum, do programu jednání ty svý body o referendu, ale hlavně o přijetí
osobní a hmotné odpovědnosti jednotlivých politiků bez výše postavení a zároveň jejich odvolatelnost. No a to se vůbec nepřipadá v úvahu, že by tato sněmovna, ale ani ta Babišova minulá, že by něco takového přijala, protože se toho bojí. Já velmi oceňuji vytrvalost a razanci, se kterou Tomio a jeho kolegové tyto požadavky razí. Mají moje plné sympatie a podporu. Další se tě zeptám, co říkáš na to, že tady se píše, že nám ten zlej Putin zastavil ropovodem Družba, který mimochodem ze 60% stavěla naše české firmy a platili jsme to, ten ropovod, takže nám sem přestala proudit s tím to ropa. Pak jsem se dočetl na jiných webech ze zahraničí, že to vůbec neudělala ruská strana a ten jejich Rosněft, teď jsou to hrozný jména, ale že to udělala Ukrajina, protože se jí nezaplatili peníze za tranzit. Zatímco ostatní země, myslím, že vím, že o Slovensko a ještě někdo, nějaká země, nevím, teď druhá, jsou dvě, tak ty to zaplatili a už jim tam ta nafta proudí. Česká republika to nezaplatila, protože nebude platit, uvedlo Rusům, a sem nafta nejde. Ale oni, že máme nafty dost, a já nevím, zase takový denní řeči. Jak se na to díváš ty, když to zastavil Zelenský a Ukrajina, protože nedostala prachy za tranzit té ropy? No tak máš pravdu, tam zaprvé některé jiné státy, jestli se nemýlím, tak Slovensko a Maďarsko. Maďarsko a Slovensko, ano. Ten problém nemají, protože nějak postupovali standardně. Za druhé, velmi brzy se ukázalo, že viníkem není Rosněft, ale Ukrajina, respektive její i příslušná firma, která odpovídá za provoz toho ropovodu na ukrajinském území. A je to jeden z mnoha případů, kdy se někdo pokouší neobyčejně křečovitě vytvořit zdání, že viníkem je ten druhý. Já uvedu příklad, který je mnohem ještě drastičtější. Já jsem se včera o něm vyjadřoval v tom svém, v té své simultánce, a dneska má brilantní článek, před několika hodinami ho vydal Radim Valenčík, též tvůj pravidelný host. Mm-hmm. Řeč je o největší jaderné elektrárně v Evropě, tedy Záporožské jaderné elektrárně, která má 6 jaderných reaktorů, pokud mě paměť nešálí, a o které se v českých médiích z úst českých ústavních některých činitelů šíří verze, kterou může vzít vážně jenom psychicky a mentálně velmi retardovaný jedinec, anebo fanat. Ty samé zdroje říkají, že ta elektrárna je v rukou, abych tak řekl, ovládána nějakou jednotkou a více než 500 ruských vojáků, zřejmě nějaké speciální výsadkáři, nebo já nevím, speciální jednotky, že a zároveň se nám říká, že ruská armáda střílí na tu elektrárnu. A tedy, že hrozí jakási repríza Černobylu, ne-li něčeho ještě horšího. My se stáváme rukojmím jakýchsi provokaterských kousků, protože snad nikdo soudný nebude tvrdit, že armáda střílí sama na sebe, zvláště je-li dislokována v jaderné elektrárně nebo těsně kolem ní. To, já nevím, jak šíleným fanatikem musí být ten, kdo tomu uvěří. Ale nám se to tady znovu a znovu vykládá. A Radim si dal tu práci a nachytal to lhaní kolem Záporožské jaderné elektrárny i na několika dřívějších příkladech, včetně tedy lhaní samotného prezidenta Volodymyra Zelenského. A podobně jako já dospěl k závěru, že tady nás někdo mění v rukojmí potenciálního jaderného terorismu s naprosto drastickými následky, protože kdyby skutečně byly zasaženy některé ty reaktory a došlo k úniku
radioaktivních látek a možná k tragédii, víme, co všechno by se mohlo stát, tak potom jako podle mého soudu i ti, kdo tuto politiku hájí pod prolhanou legendou, mám na mysli i v České republice, tak by byli spoluviníky takové tragédie. Já myslím, že o těchto věcech je třeba mluvit nahlas, jakkoliv to bude vyvolávat vztek a já nevím, co ještě ze strany těch, kdo se podobných zhovadělostí dopouštějí, ale tady už prostě všechny žerty přestávají. Tady už nelze prostě mlčet. To je příliš vážné na to, abychom mohli to jenom pozorovat a jak si mlčet k tomu. Já si myslím, že to je jeden z nejdrastičtějších příkladů toho, jak brutálně se lže a i s rizikem, že budeme bezprostředním obětí nějakých tragických dozvuků, následků a tak dále. Já tady říkám, že celý svět se bojí díky těm konfliktům, které jsou rozprostřeny po celém světě, když počítám i jeho Čínské moře a vůbec tam ten prostor, Evropa, západní Evropa, Srbsko, Černá, Kosovo, Ukrajina. Všichni se bojí jaderné války. Je to jasné, protože nedávno řekl Vladimír Putin, že pokud vypukla jaderná válka, že nebude mít vítěze, je to pravda. Nikdo si ale neuvědomuje ani z těch pisálků, kteří nám takhle lžou, že střílí na největší jadernou elektrárnu v Evropě, kterou mají v držení samotní ruský vojáci. Nikdo si neuvědomuje, že kdyby tam došlo k řetězovým výbuchům těch 6 reaktorů, takže to bude mít pro nás, pro střední Evropu, ale i pro západní Evropu, následky jaderné války. Oni si to neuvědomují. My bychom byli ozáření. A byli bychom ozáření, podívejte se, kolik, když Černobylu vybouk jeden reaktor, kolik toho způsobil. Tady jich je 6 a větších. Tady by vznikly důsledky jaderné války. Proč o tom, Josefe, nikdo nemluví takhle, jak to jsem to teďka tady řekl já? No, protože se to nehodí do krámu a já, když dovolíš, já to obrátím. Kdybychom měli zodpovědnou vládu sestavenou z vlastenců a odborníků, tak by přeci poté, co by narazila na podobnou kauzu, musela okamžitě vyvíjet maximální tlak na ukrajinské vedení, aby skoncovala s podobnou praxí. Ale já jsem nejenom, že nezaznamenal nic podobného, u nás se děje pravý opak, u nás je křečovitá snaha to celé překroutit, obrátit vzhůru náma a šířit naprosto groteskní legendu s rizikem, že to povede k následkům, které si právě popsal. A to je vrchol nezodpovědnosti. To je naprosto neomluvitelné. A pokud by došlo byť k dílčímu, částečnému, jak si projevu toho, čem mluvíš, tak ti lidé musí být voláni k naprosto zásadní odpovědnosti. To není možné, aby s námi vláda zacházela takovým způsobem. To, že nám že možná budeme mít zimu v bytech a tak dále, jako by tohle už nestačilo. Tady ještě se prostě z pozice politického fanouškovství, a které je ve službách cizích principálů, hazarduje v podstatě s našimi životy. A to je naprosto nepřijatelné. Další věc. Tahle ta vláda se opravdu chová jak protektorátní vláda od dob 39-45. Já ji jinak nemůžu porovnat. Je to naprosto stejné. Co říkáš na to, že zaznamenal si, otázka, zaznamenal si, že by Česká republika vyhlásila válku Ruské federaci nebo naopak? Tak proč, já jsem to nezaznamenal, tak proč chce pan ministr financí Stanjura, takto elektrikář, vyhlásit, uzákonit válečnou daň? Ano, máš svatou pravdu. Válku může vyhlásit pouze parlament, to za prvé. Nikoli Stanjura, nebo Černochová, nebo Fiala, nebo kdokoliv z nich osobně. Ale po řadu týdnů jsme udržováni v hysterické atmosféře, jejímž sloganem je jsme ve válce. To je mimořádně nebezpečná politika, protože ve válce naštěstí de jure nejsme, tak se někdo pokouší
znovu a znovu všelijakými oklikami přivodit situaci, která by v podstatě se nějakým způsobem tomu válečnému stavu rovnala nebo přibližovala. Máš na to pravdu, že oni výkřiky o válečné dani, o tom, jak ministr Stanjura připravuje, jsou zaprvé krajně nezodpovědné, protože mají bezpečnostní následky a velmi vážné potenciálně. A za druhé, když se seznámíš trošku podrobněji s tím, jak si tu válečnou daň představuje, tak to není tak, že by snad měli platit ti, kdo si mastí kapsy naprosto nehorázně z té absolutně nenormální situace, která tu panuje. Ale v podstatě by to dolehlo z velké části na nás, na všechny. Ano, ano. A ta situace je nenormální. Stačí se zastavit malinko a přestat poslouchat ten příval hloupostí. Čeho je méně objektivně, aby musela být taková drahota na tohle všechno? Je snad méně plynu? Je méně elektřiny? Je méně ropy? Čeho je méně? A není žádná přírodní pohroma, která by zavdávala příčiny k tomu, že porostou ceny a že něčeho bude málo a tak dále. Ne, toto je na 100,00% důsledek naprosto šílené politiky Evropské unie a jejich hlavních mocností, která je ve vleku víme koho, spoza oceánu, no a ti naši takzvaní politici v tom hrají ty poslední housle a soutěží v tom, kdo se předvede jaksi ještě víc a vycajchnuje se ještě víc, že teda je ministrantem tohohle všeho. Takže máš svatou pravdu, válečná daň je dalším pokusem o to vytvořit zdání, že se můžeme chovat jako za války. Přitom zkus si představit, že by nám opravdu ta východní jaderná mocnost vyhlásila válku. To je, ona to naštěstí nedělá, věřím, že to nikdy neudělá. To je tak šílená perspektiva. A tyhle hlupáci se do ní hrnou a nás do ní prostě tlačí. Za to jednou proklejí i příští generace. Proklejí, protože my asi, mi připadá naše vláda, naše politika zahraniční vůči Ruské federaci, jako když štěká mopslík, takový ten trpasličí krysařík, když štěká na Rottweilera a říká mu, počkej, já se ti zakousnu do krku, já ti dám. Takhle mi připadají ty naši politici vůči Ruské federaci. Ale ono to není ještě zdaleka všechno. Nedávno jsem četl, teďka v posledních dnech, pan ministr vnitra Rakušan jmenoval do šéfa ÚZSI, to je šéf špionů, ano, pana Mlejnka, který se netajil s tím, že byl v úzkém styku s Redlem a s Krejčířem tím pádem a že mu to nevadí. Člověka, který je v úzkém styku s mafiánem nejvyššího kalibru, protože Redla srovnávají s Mrázkem, tak své doby, tak on mu nevadí ho udělat šéfem špionů. A premiér, ten jenom přijímá signály. No, co na to říkáš? Tak první zásadou, která byla vždycky v seriózních zemích a seriózních zvláštních službách si popředí a musela být důsledně respektována, bylo to, že šéf podobné, nebo kterýkoliv vedoucí pracovník podobné instituce, nesměl být vydíratelný. Byla první podmínka. No a člověk, který se je kamarádem z mokré čtvrti, protože spolu někde dělal nějaké podivné kšefty, tak z tohoto hlediska nevím, jak si někdo chce představit, že by obstál. To je naprosto zřejmé, že tady kamarádi se prostrkávají do takto senzitivních postů, které spolu rozhodují o klíčových bezpečnostních parametrech našeho života. A já nevím, proč to dělají takhle. Radim Valenčík má zajímavou teorii nebo takový názor, jak je to s těmi dnešními elitami takzvanými. Že oni se rekrutují v podstatě především z lidí, kteří systematicky porušují určité obecně respektované morální i právní normy.
ti lidé, jak takhle procházejí tím sítem, no tak to o sobě navzájem vědí, jsou navzájem vydíratelní. A Radim dodává, že každá další vlna, každá další, řekl bych, další etapa tohoto vývoje přivádí do těch funkcí ještě horší týpky, než tam byly předtím. Já se obávám, že má velký díl pravdy, protože tohle je skutečně ilustrace čehosi naprosto nehorázného. Média přetřásají veřejně, jak ty dva byli velcí kámoši a čeho všeho se účastnili, a premiér říká, že to není problém, a ministr vnitra taky říká, že to není problém. To já nepamatuju, něco podobného nepamatuju. Jak je možné, že ten člověk by měl mít bezpečnostní prověrku nejvyššího stupně? No. Kancléři prezidenta Minářovi neudělali bezpečnostní prověrku jenom kvůli tomu, že má podnikatelské záměry, kde by mohl se stýkat i s lidmi porušujícími zákon. Takže tu bezpečnostní prověrku nedostal. No. Jestliže jmenoval do funkce Rakušan toho Mlejnka, pak musel mít udělanou bezpečnostní prohlídku, ne, prověrku, a jak ji mohl člověk s takovýma stykama získat? To je pro mě naprosto nepochopitelné a je to jenom důkaz toho, jak si správně řekl, že tato vládní elita, spíš jelita vládní, takže na všechno kašlou a chovají se tady hůř než braniboři, když jsem tenkrát do Čech vlítli. Říkáš to správně. Říkáš to správně. Já, Vladimír, jestli ještě dovolíš té předchozí otázce krátce. Ano. Já nejsem z lidí, který by vnucoval někomu sympatie ke kterémukoliv národu či zemi. Ať Spojeným státům, Francii nebo Rusku. To je každého prostě osobní volba. Nicméně vyhlašovat válku jaderné mocnosti, to je něco, nebo vykřikovat o tom a vytvářet atmosféru, jako bychom v té válce už byli, to je něco, co já za svůj život a politiku sleduji přes půl století už relativně dospělýma očima už tehdy. Já něco podobného prostě nepamatuji. Vzpomeň si, když byla naprosto šílená válka v Indočíně. 4 miliony mrtvých, 60 tisíc zinkových rakví odváželo americké vojáky nahnané tam prostě konskripcí domů, už zbavení života. A já nevím, že by někdy tehdy někdo z Prahy říkal, že jsme ve válce se Spojenými státy. Že chceme porazit. A že kvůli tomu přerušíme ekonomické nějaké vazby, abychom je potrestali a tak dále. To je něco tak naprosto šíleného. Ano, ano. Já to pamatuju taky. A já si myslím, že vždycky tohle srovnání je třeba udělat, aby to bylo zpřehledněno. Nic takového se nikdy, my jsme samozřejmě stáli na straně Vietnamců a tak dále, ale nikdy nikdo neříkal, že jsme ve válce s jadernou mocností a že budeme dodávat okatě zbraně, aby to všichni viděli, a tady nastěhujeme já nevím koho, a hlavně, že chceme tu jadernou mocnost porazit. Že cílem té války je, aby padla americká vláda, aby tam byl jiný prezident, aby tam nějaká pátá kolona vyhrála a tak dále. Já jsem nikdy nezaznamenal jedno promile toho, co se dneska považuje za zodpovědnou státní politiku. A natož, aby někteří političtí činitelé, včetně kandidáta na prezidenta, prohlašovali tehdy, že by bylo nutné na Washington schodit atomovou bombu. No, jako to říká paní Langšádlová a generál Petr Pavel. Jo, to je něco neuvěřitelného. Nic takového se nikdy opravdu neříkalo, já si to taky nepamatuju a sledoval jsem to. Ale ještě tady máme jeden problém a ten se týká těch energií. Já jsem nedávno četl takové vyjádření francouzského nějakého ekonoma, který tady dělá takové ty srovnávací studie po té Evropě díky této situaci, protože to je celosvětové, to je záměrně, tohleto to není vůbec kvůli nějakému covidu a Ukrajině, tohleto je záměrně připravované ke schudnutí světa a o to, ale co říkáš na to, že podle těch jeho materiálů patří Češi k jedním z nejchudších národů nebo států v Evropské unii, patříme k těm chudším. Máme tady nejvyšší ceny potravin,
nejvyšší ceny elektřiny na světě, kupujeme nejdražší plyn, kdy ho Němci kupují za 6 korun od Rusů a my ho kupujeme za 39 korun, pan Fiala. A nic se tady neděje. A ta moje otázka zní, já jsem, Pepo, četl, že pan Fiala tvrdí, že v zimě to není problém, máme ty zásoby, ty zásobníky z 75-80% plný. A já jsem si na mainstreamu přečet, že ono to tak nemusí být, protože nám ty zásobníky nepatří. Tak nepatří nám, v tomhle směru je naprosto špičkovým odborníkem Vladimír Štěpán a samozřejmě i Ivan Noveský. A oni naprosto přesně popisují reálný stav. Z toho, co si teď citoval, z těch tvrzení prostě viníku dnešního stavu, není pravda samozřejmě vůbec nic. Nám nepatří v plynárenství vůbec nic, absolutně nic. My nejsme ani subjektem přímé vazby komerční se zdrojem toho plynu, tedy s Ruskou federací, respektive s Gazpromem. A ty zásobníky nám také nepatří. A v těch zásobnicích je určité několik desítek procent kapacity zásobníků je zaplněno plynem, ale ten plyn nám z velké části nepatří. Čili když jsme ho platili. Je to totální lež. Tam to mají soukromé subjekty, které mohou ten plyn použít kdekoliv se jim zlíbí. Tam nikde není řečeno, že ten plyn bude jaksi využit v České republice. Takže to došlo až takhle daleko. A jinak, pokud je o to, já se musím vrátit trošku zpátky, Vladimíre. My jsme byli první země vůbec v Evropě, která hojně profitovala z plynu ze Sibiře. Vzpomeň si, od roku 67 se tu začal fungovat plynovat, on se jmenoval hezky Bratrství. A přes naše území ten plyn směřoval i do Rakouska a do tehdejší Německé spolkové republiky. Ano, pamatuju jistě. My jsme z toho měli i ty transitní jaksi inkasa. A možná si vzpomeneš, dřív, když já jsem byl malý kluk a byla zima a topilo se všude v Praze uhlím, tak padla mlha do toho, prostě byla inverze nějaká, tak to se nedalo dýchat. No a najednou se začala masivně plynofikovat Praha a během několika let to vzduší bylo úplně jiné, přestože Praha byla stále velmi průmyslové město, na rozdíl od dneška. A samozřejmě průmysl byl převáděn z uhlí a z méně jaksi ekologicky přijatelných zdrojů na plyn. A dlouhé desítky let jsme z toho profitovali a my máme v čele státu takovou politickou reprezentaci, že nás z hotového něčeho, co se velmi hodilo a co nám pro nás bylo velmi výhodné a příhodné, zažene do slepé ulice přesně opačným směrem. A vydává to za následek čeho si úplně jiného, než svoji vlastní politické idiocie a řekl bych posluhování cizím zájmem. Tak, oni to musí poslouchat. Oni je tam tak dosadili. Tak musí poslouchat. A poslouchají. Ale jak jsem mluvil o tom, že právo duní víc, no temně, tak já to říkám schválně, protože on to tak je. Tak co říkáš na to, že už Ministerstvo pro místní rozvoj vydalo směrnici, že se pravděpodobně bude muset vydat nějaká vyhláška o tom, že se, jak jsou ty dálkové vytápěné sídliště, takže se bude vytápět pouze na maximálně 18 stupňů přes den a 14-15 stupňů v noci. Přičemž mají být na 18 stupňů vytápěny veřejné budovy, školy, nemocnice a já nevím všechno, co ještě. Umíš si, Pepo, představit, že budeš pracovat někde v kanceláři v 18 stupních tepla? Já ti můžu říct vlastní zkušenost. My jsme tady měli v zimě problém s topením, než nám přišli opraváři. A já jsem tady byl, protože já dopoledne tady v tom studiu píšu ty svý články a teda ty svý pořady a scénáře. A já jsem tady seděl v 19 stupních a chodil jsem se dolů ke krbu ohřát, protože jsem byl nabalený, jsem byl v zimní bundě. A byl jsem stuhlej, že mě neposlouchali ruce, když jsem psal na tom počítači. Umíš si představit, že v 18 stupních v činžácích budou žít děti a staří lidé?
i v domovech důchodců, Vladimíre, já doplním, že jo, v LDNK a tak dále, kde jsou ti lidé zvlášť zranitelní zdravotně. Já jsem četl tu tabulku, na kterou upozorňuješ. No, samo o sobě to je skandální, ale nejhorší na tom je, že žádný Síkel a nikdo podobný není schopen garantovat ani to. Ani to. To si cucá teďko z palce a předstírá, že je jako připraven nějak na situaci, která může vzniknout. A kde je řečeno, že bude mít tolik plynu, aby zvládl alespoň vytápět na 18 stupňů a v noci na 14, jak říkáš. Tak záruka není nikde absolutně žádná. Takže jsou to další tudy písku, které nám někdo sype do očí, aby pak jednou mohl říkat, že on to jako myslel dobře, no ale že teda ten Putin mu to nějak nedodal, či co, a tak dále. Proboha, troufne si někdo říci nahlas, jakým právem je i za této velmi krizové situace zablokován z Brusu nový plynovod Nord Stream 2. Protože si to nepřeju Američani. To prostě se nenajde jeden z politiků spřažených s vládnoucí mocí, který by pípnul alespoň. Ano, ano. Je tu na toto téma. Ten plynovod je postaven nově, je hypermoderní, je natlakován plynem, jak jsem pochopil. Ano, je. Okamžitě by se mohl spustit. Tak, 55 miliard plynu by okamžitě mohlo ročně plynout do Evropy, a jenom protože to nějak se to nepřeje, ten velký brácha za velkou louží, tak ty všechny Uršuly v Bruselu a všude jinde zvěsili uši a zakázali si vůbec toto téma otevírat. Přitom v tom plynovodu mají peníze nejenom Gazprom a další nějaké ruské subjekty, ale spousta západoevropských prostě subjektů. Včetně RV. Píprout, že tam mají umrtvený prachy. Ano. Prostě neuvěřitelný. Pepo, blíží se nám 20. hodina. Ještě si necháme jedno téma, než nám prostor SMS-kám, je tady dost, ale ještě jedno téma, a to téma si připrav po přestávce, protože nám hrozí ještě jedna věc díky tomu zavřenému tomu Orenburgu. A to, že budeme mít pohonné hmoty na příděl. I to se prý nedá vyloučit, ale o tom si povíme až po přestávce. Teďka, vážení přátelé, už píšete na známé telefonní číslo 731-727-756 do studia Beta ve příspěvky a dotazy. No a my s Pepou Skálou si dáme 4 hodinky přestávku a ve 4 na 9 se Pepou budu těšit opět naslyšenou. Já také, za 4 hodinky, ano. Je po přestávce a já volám Josefa Skálu, slyšíme se. Ano, velmi dobře, Vladimíre. Takže ještě jednou dobrý večer, Josefe. Dobrý večer tobě i všem posluchačům. Tak než se dostaneme k otázkám, tak ještě jenom, co říkáš na to, že nám tady hrozí, jak už jsem četl, že dostaneme přídělový systém i na pohonné hmoty. Já jsem chtěl jenom říct, že naposledy to bylo za okupace. Tak nějak. Já se žel obávám, že přídělový systém hrozí jak u pohonných hmot, tak možná u řady jiných docela životně důležitých výrobků, artiklů. Protože jestliže by skutečně snaha odstřihnout se od ruských energetických zdrojů v zájmu jakési spojenecké vděčnosti a já nevím, jakých pahodnot, dosáhla určitého stupně, tak obavíme, že například hnojiva budou několikanásobně dražší, tím pádem bude několikanásobně dražší obilí, ergo chléb a nejzákladnější potraviny. Může být vykoupen od nás, už se to vykupuje. Čili asi si to probírali s jinými svými hosty. Tady je celý hrozen naprosto šílených jevů a trendů, které pokud se navzájem zkombinují, tak nejenom, že někdo říkal 5 litrů snad na měsíc, že by člověk dostal toho benzínu nebo nafty. To je prostě neuvěřitelné. Já naštěstí bydlím v místě, kde mohu si obsloužit veřejnou dopravu poměrně snadno, ale dokážu si představit, že desítky procent našich lidí, minimálně desítky procent, jsou
naprosto závislí nebo závislé na tom, že sednou do auta, dojedou na nákup, dojedou k lékaři a tak dále. Čili jak by to chtěla tato vláda řešit, to si vůbec nedokážu představit. Máš pravdu, je to naprosto nevídaný jev, naprosto zbytečný, protože nevyschly zdroje, ropy nebyly vypáleny, vybombardovány rafinérie, nic takového se nestalo. Je to produkt naprosto idiotské, škůcovské, destruktivní politiky. A navíc v ruské oblasti Antarktidy byly objeveny zásoby ropy na 150 let. Přesně tak. Co k tomu říct? Ne, přesně tak. Šance na důstojný život objektivně narůstají, ale političtí kazisvěti nás ženou do úplně absurdních situací bez sebemenších objektivních důvodů. Já jsem o přestávce se nalistoval tu návrh té vyhlášky o tom teplu a tam už se tvrdí, že se bude dávat za přetopený byty i pokuty až do výše 200 000 korun. Nevědí, jak to mají kontrolovat. Takže nějaký ten člověk, vládní úředník, nějaký zmocněnec nebo kdo to byl, tvrdil, no, že si budou regulovat lidi sami, protože to teplo bude tak drahý, že na to prostě mít nebudou. Takže nás čeká velmi zajímavá a řekl bych mrazivá zima. Vladimír, jenom krátkou poznámku, jestli dovolíš. Ano. Svatá pravda. Tady budou ale do toho vstupovat velké rozdíly jak mezi zeměmi, tak mezi určitými sociálními skupinami. Německo se netají tím, že pokud by došlo k velkému deficitu plynu, tak si prostě stáhne značnou část jeho zdrojů pro svoje chemičky typu BASF a tak dále, teda bez toho kolabuje okamžitě. A tím méně toho zůstane pro zemičky, jako je ta naše. Mm. A za druhé, já si dokážu představit, že ti, co se tady změnili, jak se říká anglicky, from zero to hero, od nuly v hrdiny, když tady zhasli před 30 zhruba lety, tak ty mají peněz dost a je jistě nikdo trestat nebude a oni si možná budou vytápět, kolik budou chtít. Hmm. Právě proto, že to bude velmi drahé a normální lidé, zejména pak samoživitelky, vdovy a tak dále, budou drkotat zubama, protože nebudou mít ani na to, aby si zaplatili těch 18 stupňů. Takže tady budou ještě do toho vstupovat tyto mimořádně asociální a urážlivé rozdíly. Já jenom dodám, že to je přesně podle plánu na depopulaci země, protože ty lidé budou umírat, častěji umírat, s chladem a zimou. Tak Pavel Tykač je jeden z 10 nejbohatších Čechů a už někdy před 2 měsíci prohlásil, že nastane-li tato situace, tak jí spousta lidí i v České republice nepřežije doslova. Ano. A jmenoval hlavně seniory a malé děti a tak dále, ty nejzranitelnější. Ano. Sociální skupiny. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Antonín z Uherského Brodu. Já bych vám k té ropě chtěl říct jenom takových pár poznámek. Chyba je totiž na Evropské unii jednoznačně, protože sankce, které Evropská unie vyhlásila proti bankám ruským, tak zavinila to, že ruský Transneft poslal peníze tomu ukrajinskému Ukrtransnaftu, protože ovšem ty sankce zafungovaly, tak poslali peníze zpátky Rusům a ukrajinský, když jich nedostal, tam místo, aby to řešili nějak, tak prostě řekl, podívejte se, Rusy nám nic neposlali, jo, no a takhle, zaplatili to teda Slováci, Slovnaft a Maďaři MOL po dohodě s Rusama a s Ukrajincama, takže jim poteče ropa. Ale Orlen, který Poláci mají u nás, Litvinov i Kralupy, tak nedali ani korunu nebo ani zloty, prostě nic. Tak teď se naše vláda dohaduje s nima, co a jak a desí, co si a tak dále. Takže nám nepoteče zatím teda, no. Tak vidíte, že i ty sankce jsou tak nějak proti nám spíš. No samozřejmě, tohle to říkal ten Francouz, že nejvíc na všech sankcích doplatila Česká republika. Takže díky za... Ten Orlen, který je soukromý,
by měl taky zaplatit jako Slovnaft a MOL. A jestli mohu malou poznámku, Orlen je státní, ano, to je ta největší legrace, že Orlen je polská stát, polský stát, polská státní ano, korporace. Ano, tak jsem říkal, která Orlen je polský. Zprivatizovala český státní Unipetrol, že jo? Ano, takže, Unipetrol. Pánové, jdeme na další otázky. Díky za zavolání. Ano, prosím, ano. Naschranou a díky. Tak, a já vemu první SMS-ku, že jich je tady hodně. Dobrý večer, pan Skála v té své předchozí simultánce dokonce dvakrát řekl, že SPD nemá program. Z té vaší otázky prostě neférově vyklouznul. Pokud to neupravili, tak to tam je a potvrdí vám to více posluchačů. Je mi líto, ale pro mne asi skončil. Nic ve zlém. Nadále jsem vám samozřejmě nakloněn, ale lhát se nemá. To jsem popravdě nečekal. Stalo se, zdravím, držte se, Marian K. Severní Morava PS. Kdyby to tak nebylo, tak nikdo nereaguje. Takže to je k tomu programu SPD. Já bych SPD doporučoval, pojďme se nedohadovat o podobných věcech. O mě je notoricky známo, že mám velmi vstřícný vztah k SPD. Jsem za to byt zleva. A ano, říkám, že můj názor není shodný jako třeba Tomio Okamury a že v programových otázkách ano, že sám si myslím, že jsem dále vidění některých věcí. Zkusme mezi nás nevnášet znovu a znovu tyto rozepře. Není to potřeba. Ničemu to neprospěje. Ano, je to tak. Takže dáme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Gruber Bůmír z Brna. Prosím vás, pánové, chtěl bych se zeptat, co říkáte na návštěvu Pelosi na Tajvanu? Je to ukázka slabovské politiky velkohubé Číny, anebo je to ukázka rozkolu ve Washingtonu, kde už třeba na podzim může sedět zpátky Trump? Proč by si třeba s panci měl dělat násilí, když by se armíci porvali sami mezi sebou a Spojené státy se rozdělili na sever a jih? Děkuju, přeji pěkný večer. Díky, neschle. Tak prosím, Josefe. Já myslím, že si to za ten dojistý mi odpověděl sám. Spojené státy uznali na počátku 70. let, že Tchaj-wan je součástí, že politiku je jediné Číny. A ten příklad, který tu zazněl, možná míří správně. Zkusme si představit, že by někdo, já nevím, Puerto Rico, nebo někde prostě v některé části Spojených států si osoboval práva tam vstupovat způsobem, jako vstoupila Nancy Pelosiová a nacházelo by to tam nějakou vstřícnou odezvu místních prostě úřadů a tak dále. Prostě zkusme si představit analogii téhož v obráceném gardu. Jsem si jist, že Spojené státy by reagovaly mimořádně razantně. Čili hledat příčinu v nějaké intoleranci čínských úřadů rozhodně nelze. A byla to velmi nemoudrá akce, která vyhrotí ty vzájemné vztahy. Asi si to přejí někteří vojenští a političtí jestřáby, ale míru ve světě to rozhodně neprospěje. Já bych jenom k tomu dodal, že Čína reagovala tím okamžitým velkým cvičením s ostrými střelbami a navíc reagovali i obchodníci v Číně, kteří přestali vykupovat americké dluhopisy, což je pro Ameriku velká rána finanční. Říkáš to velmi přesně. Tak jdeme dál na další otázku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Skálo. Naše vláda, jak v Česku, tak i na Slovensku a Evropská unie nás žerou do protektorátu. Tak mi to připadá, jestli budete prezidentem, dokážete osvobodit České a republiku od EU a NATO a snažit se vybudovat ve své zemi fungující podniky, aby jsme byli samostatní a konkurenceschopní ze světem. Děkuji za odpověď. Držím vám palce, s pozdravem všeho nejlepšího, přeje Slovenka Iveta z Československa. My jsme všichni made in Čekoslovakia, takže souhlasím. Tak kdyby se stal ten velmi optimistický zázrak svého druhu, to znamená, že já bych bez velkých sponzorů, opory v zahraničních ambasádách, cizích službách a podobně se dostal až na Pražský hrad, tak i tak bych měl samozřejmě určité mantinely. To je třeba ano, si říct. Svázané ruce. Česká republika nemá prezidentský systém. Prezident má sice určité pravomoci, ale nemůže přes hlavu vlády nebo hlavy vlády
sám rozhodovat o tak zásadních otázkách. Co ale může, a tomu odpovídá určitá tradice, počínaje Tomášem Garrigue Masarykem, může vznášet určitá témata zcela nezávislé, obracet se na nejširší veřejnost se svými náměty a svým způsobem tlačit na výkonnou moc, aby některé věci začala zásadně měnit. Dokáže-li vyvolat dostatečnou veřejnou podporu pro svoje náměty, tak pak ta výkonná moc asi bude muset vůči tomu lavírovat. A jinak souhlasím s tím, že pochopitelně by bylo třeba vrátit nám suverenitu v zahraniční a vojenské politice a vrátit nás i do role, my jsme byli po dlouhé desítky let, my jsme byli suverénním hráčem extraligy světových průmyslových trhů. Tím prostě nejsme. A my jsme bytostně exportně založená země, takže ano, to by byla jedna z klíčových priorit a ona by pochopitelně nemohla nevést i k něčemu jinému. Teď se nám tady přednáší od rána do noci, že naší spásou je výlučně a pouze takzvaná západní orientace. Moudří lidé i v minulosti, ponechme stranou lidi, kteří mají třeba měli stejnou ideologii a stejnou politickou příslušnost jako já po válce, ale i prezident Masaryk a prezident Beneš přeci věděli a Jan Masaryk věděli, že rolí Československa tehdejšího je být svého druhu mostem mezi Západem a Východem nebo Východem a Západem. Že jednostranná orientace určitým směrem je pro naši zemi škodlivá a riskantní, což se potvrdilo i nakonec v Mnichově a tak dále. Čili ano, velmi bych usiloval o suverenitu zahrnující i svébytný vztah okolnímu světu na základě vlastního národního zájmu. A popravdě řečeno, kde jsou pro nás klíčové zdroje a také trhy? Jsou snad západně od nás? Já bych jenom dodal k tomu, co říkáš, máš naprosto pravdu, že když vypukla po černém pátku velká světová krize, tak ve Spojených státech umřelo hladem 100 tisíce lidí. Československo tehdejší, to dopadlo na Československo taky, ale ne tak tragicky a drasticky. A to proto, že se tehdy prezident Masaryk velmi prozíravě obrátil na trhy v tehdejším mladém Sovětském svazu a vyjednal tam obchody. Bylo to příčinou rozkmotření se a strašlivé rozhádání s jeho dlouholetým velivěrným kamarádem Josefem Svatopulkem Macharem, který byl proti tomu, on byl orientován prozápadně, ale díky tomu, té prozíravé politice prezidenta Machara, tak Československo nemělo percentuálně tolik hladem zemřelých jako třeba Spojené státy. Svatá pravda. A připomeňme si jenom kratičce, že Masaryk i Beneš toho byli schopni přesto, že československé legie na ruském a později sovětském území se sice nikoli z rozhodnutí svého velení, ale jakousi shodou náhod při svém postupu na Vladivostok dostali do křížku se sovětskou mocí. Byli docela po jednu dobu byli docela vlivnou součástí, řekl bych, ozbrojeného odporu proti sovětské moci. Ano, ano, ano. A čili tam došlo k krvavým střetům a přesto tehdejší vedení Československé republiky, zejména oba prezidenti před Mnichovští, dokázali zaujmout realistickou, střízlivou pozici vůči prostě sovětskému Rusku a sovětskému svazu i navzdory tomu, že tam byl pochopitelně jiný společenský systém než v tehdejším Československu. Čili to byli političtí giganti v porovnání s těmi postavičkami, které dnes prostě řídí naši zemi. Slováci mají pro ty naše postavičky krásný název, bábiky. Bábiky, správně. Tak, ano. Další SMS-ka, zdravím pánové. Jak myslíte, že by se choval pan Babiš v současné době, kdyby byl ještě u moci? A druhá otázka, je ještě šance napravit vztahy s Ruskem? Dík za odpověď. Píše Michal z Brna a dodává, že po dovolené osloví pana Turánka o mobilní číslo. Pane Michale, to bych byl rád, já bych si s ním velice rád udělal pořad, protože to je jeden z největších odborníků na ty věry.
Tak. I já bych ho rád pozval před kameru do svého streamu. Budeme ho sdílet, když tak Vladimír, jestli ano, prosím. Ano, jestli se to podaří. Tak pokud je o Andreje Babiše, já mám obavy, že Andrej Babiš jaksi byl lepším premiérem než Fiala. To je nesporné. Já si dokážu představit i mnohem lepšího premiéra než Andrej Babiš, když to řeknu diplomaticky. Já se obávám, že Andrej Babiš nemá úplně volné ruce v celé řadě otázek. Může to souviset s jeho podnikatelskou minulostí a tak dále. Nechci tu vynášet žádné kategorické soudy na to, že hraběcí rady. Ale řada kauz a epizod z jeho vládnutí signalizovala, že prostě některé věci on dost dobře nemůže. Asi. Já si když nedokážu představit, proč by jinak přihlížel mlčky třeba k skandálnímu vyhnání pomníku maršála Koněva, třeba, že jsme ho vyzývali k tomu, k zcela konkrétním krokům, které normálně mohl udělat. Všichni si vzpomeneme na šílený obrázek tiskové konference jeho a ministra Hamáčka kolem Vrbětic, na Ricinovou aferu a tak dále. Tam po mém soudu jsme byli svědky toho, že on asi některé věci musí a některé nemůže. Nevím, nechci ho nějak urazit, ale obávám se, že je tísněn nějakými okolnostmi. A to jsou úzce souvisí s druhým tématem, které vznesl ten tazatel. Tak v objektivním národním zájmu České republiky je, aby našla znovu korektní, férový vztah, samozřejmě na bázi já, pán, ty pán, s Ruskou federací. Domnívám se, že z nynějších i nedávných politických garnitur v České republice to není v silách vůbec nikoho. A že tento klíčový předpoklad normálního rozvoje České republiky je pouze v silách lidí, kteří jaksi nebyli zapleteni do toho, do těch všech naschválů a hloupostí a i provokací. Takže dokud budou u moci ti, kdo sdílejí nynější státní rezonu typu prostě jenom Západ a tak dále, tak věci budou už jenom stále horší. Mohu vysvětlit potom někdy proč. A naopak vyvážený vztah, a já neříkám, že máme být nějaká babika prostě ruská, nic takového jsem neřekl, nemám to na mysli, ale najít vztah vzájemně výhodný znovu s Ruskou federací je klíčový předpoklad normálního rozvoje České republiky. A z dnešních politických garnitur v podstatě nevidím z těch, co se vystřídali u výkonné moci, nebo tam jsou dnes, se mi zdá, že není nikdo, kdo by tuto roli mohl sehrát. Velice krátké dvě poznámky. O tom, že Babiš nesměl něco a něco nemohl, tak o tom svědčilo, že už jednal po minulých volbách v roce 2017 s SPD a pracovalo se na koaliční smlouvě a jakmile se to proláklo na veřejnost, tak druhý den volala Angela Merkelová a Babiš to zaťápnul a okamžitě jednal s nenáviděnou SPD, ČSSD, sociální demokracií, protože to dostal nařízeno. A druhá věc, o tom, že Babiš byl demokratičtější premiér než současná vláda, svědčí i to, že respektoval takový úzus podle počtu získaných hlasů, že třeba opoziční SPD mělo místo předsedu sněmovny. Opoziční SPD mělo předsedy výboru a prosadilo některé zákony i z opozice, což tady ti totálně nedemokraticky házejí pod stůl. Oni se tady, jak si správně řekl Josefe, chovají jako na dobitém území. Přesně tak. Je to tak. Tak. Škoda, že Andrej Babiš je určitý formát, tomu nelze upřít. A myslím si, že je věčná škoda, že asi nemá úplně volné ruce, protože nemá. Nepochybně projeví i poté, co tahle vláda padne, protože otázka je, kdo by jako vládnul. Jo? Bude-li to před nějakými novými volbami, no tak by to asi musela být nějaká sestava za účasti Andreje Babiše a ANO.
A já si kladu otázku, kde je hranice, po níž by byla ochotná začít věci a měla by šanci, měla by prostor reálný měnit věci k lepšímu. Jsem docela skeptický v řadě otázek. Máme tady další telefonát, pak se k tomu ještě vrátím. Dobrý večer. Dobrý večer, Rak Petr, Udlice. Pane Kapala, chtěl bych se zeptat pana Skály, nebude mít tady právě na severu někdy z vystoupení? Míněno sever Čech? Někdy na severu Čech, protože já tady vidím, že tady prakticky žádný prostor a jako není ohledně vaší kandidatury. No, já jsem v roli toho, kdo vychází vstříc námětům, pozvání a nabídkám z příslušných teritorií. Čili jezdím teď, tady... mám před svou obrovskou šňůru na Moravě, na Plzeňském kraji a podobně. A žel jsem z Ústeckého kraje třeba nedostal pozvání. V Libereckém kraji jsem 26. jestli se nemýlím, srpna v Holanech a potom ještě na besedě ve Štětí. To není tak, že bych si nepřál někam jet, ale jezdím tam, kam mě pozvou. Já řeknu takhle. Já jsem tady na plavení, já tady prakticky nikoho neznám. Jo? A teď jsem rád, že jste tady v tom rádiu, protože jinak já bych se s vámi nespojil. Já vás poslouchám na tom vašem, jak máte tu simultánku, a na to nemám spojení na vás. Udělejme to takhle, jestli mohu neskočit do řeči. Až bude po, teď jsem opravdu nabitý program, ale až bude po komunálních a senátních volbách, tak najednou mě se uvolní ruce a já velice rád přijedu k vám na sever, dejte to tam dohromady a velice rád se prostě dostavím na besedu s lidmi, výměnu názorů a tak dále. Jo, slibme si to. Srovnám, říkám, já jsem jako na plavení, já tady nikoho neznám. Jo? Aha, dobře, jo, já to zkusím proto s takhle, tamnějšími. Proto to takhle stalo. Jedině přes paní Konečnou, jedině, aby paní Konečná se spojila s partají tady v Chomutově. No já partaj v Chomutově znám, já se s nimi spojím sám, dobře. Pánové, tohle to už je mimo rámec našeho pořadu, je mi líto. Dobře, děkuji vám. My jsme si to slíbili, slibuji vám, že po těch komunálních volbách se to stane, ano. Tak já se ještě chci vrátit k tomu Andreji Babišovi o tom, že v podstatě on byl lepším premiérem, než je současná vláda, tak svědčilo i to, že on dával prostor i opozici, a to i té pěti koalici, která na něj nadávala na všechno, co udělal, a teď dělá totéž v mnohem horší podobě. Ale jinak Andrej Babiš, není to můj šálek čaje. Tak máme na to zhruba podobný názor. Ano, přesně tak. Takže jsem dneska pěkný večer. Dnes jsem slyšel také o vylučování některých skupin lidí. Dále ti, co jsou ovládaní, nevíme kým, se chovají agresivně jako členové sekty. Víra v nemožné plány s planetou. Odměny věrným slouhům. A komu líbají ruce mocní tohoto světa? Oni vědí, co dělají, píše Patrik. Tak to nebyla otázka. To bylo konstatování faktu. Je to tak. Ano. A v podstatě, Josefe, ty to víš stejně jako já, že to, co se teďka děje, tak bylo už dávno plánováno těmi nejvyššími bankéři, kteří si říkají nový světový řád, globalizátoři a nevím, globální mocnosti a tak dále. Je to 13 nejbohatších dynastií bankéřů, kteří toto to je jenom karma, průtokáč. Oni udávají peníze a on to všechno platí, aby byl vidět, aby oni byli ve skrytu. Toto všechno, co se děje, bylo naplánováno a začalo se na tom pracovat v roce 1965 při druhém vatikánském koncilu, kdy se sešel Římský klub. Ano, jeho první zprávy už signalizovaly lecos. Já myslím, že rozhodující je kromě toho vědět, kdo to je a jaké sleduje cíle, rozhodující je rozumět ekonomickým příčinám toho všeho. A ty spočívají v systémové slepé ulici, která prostě nemá řešení na dnešním půdorysu dnešního kapitalismu. A oni říkají, že směřují k nějakému postkapitalismu a tak dále. Hmm. To je samozřejmě
těžká demagogie. Oni chtějí koncentrovat mnohem víc ekonomické a politické moci ve svých rukou na úkor nás všech, když to řeknu ve velmi, velmi hutné zkratce. To je to tak, ano. Dobrý večer všem. Pane Kapale, i v Praze z Braslavy kandidujeme jako občané z Braslavy s podporou KSČM a SPD. Tak se trochu chceme pochlubit a Josef Skála nám pomohl. Díky a držme se. Podepsán Michal Šíl. Tak děkuju, to je svatá pravda. Já jsem tomu klestil cestu a já chci zase poděkovat Pepíkovi Nerušilovi, předsedovi pražské SPD, se kterým jsme dosáhli dohody, že se to na té Zbraslavy povede. Takže děkuji, děkuji ještě jednou i před nastoupenými posluchači. Další dotaz, nebo SMS-ka. Dobrý večer, pánové. Myslím, že nejsem sám, kdo má Fialovou vládu a celou pětikoalici už dost. Osobně jsem přesvědčen, že nadále nechat ničit Českou republiku americkou probruselským rusofobním Niemand je zločin. Co se ještě musí stát, aby si český národ vzal svoji vlast zpět? Děkuji, Petr z Poděbrad. Tak to je správně položená otázka, já si ji kladu také. Už jsme se o tom bavili v první části dnešního pořadu, kdy já, jak jezdím napříč republikou, tak čím dál je to od Prahy, tím kritičtější jsou tam nálady a méně všelijakých iluzí a jakých mrákot. Ale ti lidé jsou přikrčení, oni sice sakrují, ale nemají, zatím je to mlčící, politicky vzato je to mlčící většina. Já osobně se vrátím k tématu, které jsme dneska nastavili už několikrát. My musíme velmi spěchat se sformováním širokého opozičního bloku, který bude očividně reprezentovat velkou většinu naší společnosti a stát se mluvčím té mlčící většiny. 3. září proběhne ta velká demonstrace, doufám, že velká, na Václavském náměstí. Já mám tu čest tam být také jedním z řečníků, v podstatě asi jako jediný levičák, když to tak vezmu. A jsem velmi hrdý na to, že jsem si o to nemusel říkat, že mě no, pozvání přišlo jaksi automaticky, nebo bez toho, abych o to žádal. A já s klíčovými hráči na této scéně velmi usiluji o to, abychom zasedli za jeden stůl a začali formulovat jakýsi krizové východisko, které by mohlo zaznít třeba i na závěr té demonstrace, a které by vstoupilo v širší známost a stalo by se jakýmsi programem odporu kolektivního vedoucího k zásadní změně. Máme na to málo času, ale myslím si, že to je moc potřeba. A tady, podle mého soudu, jedními z klíčových subjektů jsou právě SPD a my zleva, tedy někteří z nás, hlavně v Komunistické straně Čech a Moravy, kdy naopak Česká strana sociálně demokratická zdá se mi, že nestojí a účast v něčem podobném. Takové ty poznámky pana Šmardy, že já, že jsem nějak se spolčil s nacionalisty a podobně, no tak to přijde úplně groteskní. V situaci, kdy oni jsou též na dně, tak on ještě kádruje jako jiné. Přijde mi to hloupé. Znám osobně řadu poctivých sociálních demokratů a možná se k nám přidají. Velmi bych si to přál. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, zdravím vás a zdravím pana Skálu, Tomáš Wolf, Karlovy Vary. Já bych měl jenom jeden malý příspěveček, co se týká vlastně výše těch energií, tak mám jediný nápad a jediný prostě neposlušnost přestat platit jejich zálohy, přestoupit maximálně na to, co propálím, tak ať mi vyúčtujou a nepůjčovat jim peníze a tímhletím způsobem. A já si myslím, že už by se měla konečně tímhletím i vláda nějakým způsobem rozhýbat. Jo, neberu to, co se týká plynu, beru to v potaz té elektriky. Ať už se někdo probere, protože tohle opravdu za chvíli ty lidi budou venku, budou v takových exekucích, a budou rádi, že jim vůbec stát něco s laskavostí, něco dá. Ne, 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 to je prostě jenom velikánská komedie a ta fialový hnus, který tam je, to prostě
nemám slov na tohleto. To prostě se musí vyházet v oken a začít od píky. Děkuju za vyslyšení a přeju příjemný večer. Mějte se, nashledanou. Nashledanou. Já velice krátce, protože čas se krátí. V Británii se zrodilo hnutí Don't Pay, jako neplaťme nebo neplaťte, právě za energie, protože tam se ukázalo, že normální byt jenom za elektrickou energii má platit od října minimálně kolem 9000 korun za měsíc, což jsou strašné peníze. Hmm. Pochopitelně i další. Má zatím 75 tisíc jaksi aktivistů nebo členů toho hnutí a je velké dilema a otazník nad tím visí, zda už tento počet je dostačující. Někteří si domnívají, že to pohne s britskými úřady a s příslušnými energetickými společnostmi a někteří si domnívají, že těch 75 tisíc lidí to tvrdě odskáče. Že jim prostě, že odpojí od proudu, ano. A že naopak jako ještě jim navalej nějaká penále a tak dále, že to bude velmi mrzet. Netroufnu si být soudcem, Británie je mnohem větší, 75 tisíc rodin to není málo, ale není to, nejsou to také miliony. A někdo říká, že kdyby to byly 100 tisíce v té Británii, takže už možná to změnu přinese. Já v tomhle směru se zdráhám někomu říkat, že něco má nebo musí udělat, protože by se na mě mohl velmi zlobit, kdyby potom na něj dopadly následky a to si na odpovědnost vzít nechci. U nás máme platné zákony, které se musí dodržovat a jeden z těch energetických zákonů je stanoven tak, to, co dělají ty energetické společnosti, to znamená, kdyby někdo přestal platit zálohy, tak mu normálně tu elektriku odstříhnou. A vůbec se s tím nebabraj a dokonce mu seberou i hodiny, které jsou jejich a my si je platíme jako pronájem velmi, velmi masně. A potom se ty hodiny, když o tom ty lidi žádají, a znám takové případy osobně, tak to stojí velké desetitisíce. Takže ono se obávám, že to takhle dopadne i v té Británii, protože 75 tisíc rodin, tak to může být, já nevím, 10% obyvatelstva. Ne, mnohem méně, Vladimíre. Ještě méně. Takhle rodin, ne lidi, proc. Rodin. Jo, počítám, takhle, počítám to, že... To jsou jednotky procent maximálně. Tak, jo, to ano, je to kapka v moři. A jinak ještě jednu věc, jak tady psal, že je budeme muset vyházet z okna, říkal pán. Já se totiž, Josefe, obávám, a teďka si dovolím položit otázku i já. Já se totiž obávám, že ten tlak, který na začátku zimy a na podzim a tady bude na tuhletu vládu a velké bouře i přes lockdowny a covidy, které na nás chystají, takže ta vláda to nevydrží. Ale k žádným předčasným volbám nedojde. Oni už mají za sebe, si myslím, připravené náhradníky, naprosto neznámé, naprosto neskorumpované zatím ještě, které tam nasadí, ale budou je držet pevně za ty drátky v rukách. Toho já mám strach. Já se obávám téhož, jakési salámové taktiky, která nic nevyřeší. A jeden ze scénářů, o němž se Špita v zasvěcenějších kruzích říká, že dojde k dohodě mezi ANO a jiným křídlem ODS, a ti, že to nějak dá jako dohromady, ale já si těžko dokážu představit program skutečného východiska z dnešní situace, pokud by u moci byly tyto dva subjekty. To se mi zdá prostě neuvěřitelné. Další dotaz a docela zajímavý. Dobrý večer, pánové, děkujeme za pěkný pořad. Nemyslíte si, že nechají jenom vyhrotit situace a navýšit ceny a když přijde zima a bude nejhůř, stejně pustí Nord Stream 2? Ptá se posluchač Lubomír. Tak já si dokážu představit celou řadu ústupků. Jeden signalizují ty německé, řekl bych, politické a podnikatelské kruhy, že by neodstavovali 3 jaderné elektrárny, které chtěli odstavit jako poslední. Německo mělo 6 jaderných elektráren, ty 3 byly odstaveny už dřív a teď do konce letošního roku měly být odstaveny další, nebo ty ostatní 3.
A teď mluví nahlas o tom, že by zachovali v provozu. Ano, já si dokážu představit, že podobné ústupky budou nuceni dělat i ve spoustě jiných sfér, včetně toho, ano, že mohou kleknout na kolena z proboha, dodávejte nám plyn přes ten Nord Stream 2. To si dokážu představit, ale problém je v tom, že Nord Stream 2 může přivést do Evropy 55 miliard kubíků plynu zemního a celková spotřeba evropská je, jestli se nemýlím, kolem 200 miliard. Takže ten plyn by musel proudit i jinými cestami a jestliže Ukrajina v podstatě ruší ty přístupové, ta přístupová potrubí, když to tak řeknu, z Ruska k nám, jeden i druhý z těch tras, jednou i druhou z těch tras, tak tady se nahromadilo těch problémů mnohem víc. Takže dokonce i když bude uveden do provozu Nord Stream 2, tak nebude zdaleka stabilní situace a po mém soudu bude toho plynu stále málo. Natož pak, když nebude uveden do chodu. Tak zaprvé já si myslím, že evropská, především Německo si nenechá padnout průmysl. Ty radši nechají padnout lidi, už jsem tam říkal z Jeneky, teda, že tam jsou informace v Berlíně, že se tam připravují velké vytápěné haly, protože v bytech se nebude topit, tam bude jenom temperování na 3 stupně, aby to nezamrzlo. Takže tam se čeká taky výbuch lidský. Ale druhá věc, Josefe, kdo ví, jak to na té Ukrajině do té zimy dopadne? To nikdo nevíme. Takže potom nevím. To je pravda, co říkáš. Rýsují se roztodivné prognózy. Teď stále víc zdrojů, docela i vážených, říká, že stát Ukrajina, jakože v podstatě už, že to má za zenitem, že jako takový, zejména na tom svém dřívějším území, že existovat nebude. A že ze státnosti Ukrajiny zbyde jakési torzo, které nikdo neumí přesně lokalizovat. Nicméně nebude mít v podstatě průmysl, nebude mít spoustu jiných věcí. Ta země je v šíleném ekonomickém srabu. Já uvedu v kartičce dvě čísla, která jsem se dozvěděl ukrajinské, já to chci zdůraznit, ukrajinského novináře. Jestliže v roce 90-91 na Ukrajině žilo zhruba 52 milionů lidí, tak dneska je to údajně asi 32-33 milionů. Vaště 20 milionů se rozjelo napříč světem. Řada milion jejich v Rusku, v západní Evropě, v Polsku a tak dále. Úmrtnost v době, kdy, nebo počet zemřelých v době, kdy na Ukrajině bylo přes 50 milionů lidí, byl někde v řádu 600 tisíc asi lidí. Loni, kdy na Ukrajině, teda je těch lidí o 20 milionů pomalu méně, to bylo 800 tisíc lidí téměř. Čili tam umírají lidé masově z důvodu, z nich by normálně neumřeli. A jenom krátce k tomu jeden dodatek. Natalita, tedy počet nově narozených loni, znovu zdorazňuji před 24. únorem letošního roku, nedosáhla ani poloviny počtu zemřelých. To je naprosto, to prostě nevyžaduje žádný dlouhý komentář. Ta země je v děsivém srabu. Ano, je to pravda. Já tady vemu poslední dotaz, nebo SMS-ku. Z hrdiny se stává politická mrtvola. Každým dnem, kdy Vít Rakušan setrvává ve funkci ministra vnitra, se tomuto stavu blíží čím dál tím více. Osud někdy napíše příběh, kdy se z nuly stane hrdina. Rakušanův příběh však jde přesně opačným směrem a nabírá nad obrátkách. Karla Princová z Havířova. Velmi přesně popsáno. To je napsáno i s elegancí takovou autorskou, musím vysoce ocenit ta slova a je to svatá pravda. Já jsem jenom zvědav, zaprvé kdy skončí tahle groteskní epizoda a truchlivá zároveň epizoda spojená s jménem Rakušan a zároveň nakolik to lidi přivede k poznání, že podobné postavy prostě v čele klíčových státních institucí nemají co pohledávat. Nakolik se z toho stane jakýsi učebnicový příklad, jakási výstraha pro budoucnost. Protože pak by to mohlo pro rozvoj naší země prospět docela jaksi pozitivně. A já bych ještě dodal, než dostaneš závěrečné slovo, takže
na podobné typy lidí si musíme dávat pozor v komunálních volbách. Nesmí se volit lidi, kteří mají cokoliv společného s touto pětikolkou, protože ti jsou nuceni poslouchat. A jsou nuceni poslouchat předané rozkazy od někud za mořem a z Brusele a z Berlína, a ti lidé na těch vesnicích a městech by museli stejně tak poslouchat a dělali by to, co dělá tato vláda. Oni se budou maskovat, že půjdou do různých občanských sdružení a já nevím, co ještě. Prosím vás, zjistěte si o všech kandidátech jejich osudy, protože určitě se vygooglíte, že ten je z pětikolky, a takové lidi nevolit, protože jakmile uspějí ta pětikolka v těch komunálních volbách, tak ještě přitvrdí v té fašizaci České republiky. Tak Pepo, závěr. Máš svatou pravdu. Vykonejme vše pro to, aby lidé volili v souladu se svým vlastním zájmem, aby si zjistili, jak správně říkáš, kdo je kdo. Protože pokud by se podařilo ošálit většinou veřejnost znovu nějakou demagogií zastírající skutečný profil a skutečné životopisy a tak dále těchto lidí, tak máš svatou pravdu, že by byla doba zhoustla ještě víc a hrozby nad hlavami nás všech by byly ještě vážnější. A my naopak, a tím bych rád uzavřel dnešní příjemný rozhovor, musíme vykonat maximum pro to, aby ta vlastenecká, racionální, zodpovědná, produktivní fronta, řekl bych, zastupující většinou veřejnost, aby o sobě dávala vědět čím dál tím víc, aby nevedla včerejší války mezi sebou, to je strašně důležité, a dokázala se soustředit na klíčové priority ve společném zájmu. Já se moc těším na takovou práci, jak s kolegy z SPD a z dalších vlasteneckých těch, tak samozřejmě s jednotlivými osobnostmi, často i malými skupinami zapálených vlastenců, kteří nemají žádné velké zázemí, ale myslí to dobře. Musíme to dát dohromady a dosáhnout, aby až se budou křesla pod nynější vládní koalici otřásat, aby nedošlo k nějakému škatule hejbejte se, které by nezměnilo fakticky vůbec nic, ale abychom dokázali nastartovat skutečnou změnu k lepšímu. A já doufám, že se tak my dva se určitě uvidíme v Příčovech a já doufám, že se tam uvidíme nejenom s příznivci 4. vlasteneckého setkání, ale i s příznivci Svobodného rádia, že tam spolu můžeme pohovořit. Pepo, budu se těšit. Zdechbade, děkuji, že jsi si na nás udělal čas na Svobodné rádio a za druhé se budu těšit na sobotu na Příčovi s tebou se potkáme určitě. Já se těším na to též a děkuji za pozvání. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s prezidentským kandidátem Josefem Skálou. A proto, že už to, co se tady teďka děje, není vůbec nic nového, tak to už věděl Voskovec a Werich. A muziku jim k tomu skládal skvělý Ježek. A my si teďka na závěr našeho pořadu, než předám vysílání, právě proto pustíme písničku Jana Wericha Talisman. A poslouchejte, určitě ji znáte, už ji tady hraju po několikáté, jakou pravdu ve 30. letech pan Werich měl.